Tak, hotovo. Jsem připojený. Ale Facebookem Facebook je lepší. OK, takže. Wait, what? Jo, tady. Mám jít tady? Melody. Já žádnou nemám Melody. Zase... O! To bylo asi něco velkého, silného lagy. Okej. Okay. Co dělat? Můžu dál jít? A jo, můžu. To byli. Wow. What? Find the next temple and more sprint. Nemáte. Mám vás moc rád. I taky. Jdeme na to. Miu. Ty. No lidi, necítím se dobře. Vždyť ty mraky, to je moc líbí. Hej kámo, na ten můj starý mobil asi nepřežil, ale jsem hodně spotřený na starý mobil, byl lepší pro mě. Op, letět. Dobrý, no, wow, to je teda velká mapa. What? Ty kam mám jít? Já pojedu tady. Vypadá, že asi tam nebudu jít. Jo, nemůžu. Počkej, to mám zapalit svíčky. To bylo, mělo asi být. O, co tenhle? Wow. Musím se víc nahoru. Oh, tady je. Four level. Co to je? Lidu holka! Lidu, já nehoním! Jej snažit zapalit. Dobrý. Aspoň je všeho se tady. Jaký pan? OK. Yes. Okay. Wow. Ty máš takovou pidi hlavu. Dobrá. Ty jsi nějak nádherný, anděl. Promiň na tvoji hlavu, na smání. Oh my gosh. To bylo tak nádherné. Už zase. A kde se vracuje? Až tam. Vidíte tam ten blesk? Tak tam je ten divný hrad. OK, to je dobrý. Ale ten motýl je dobrý.
Geil, Junge. Wow. Das ist ein Kollektor. Er ist ein Kollektor. Ja, Kiew jetzt. What? Ist jetzt schon dummer? Dummer! Das ist ein bisschen wie gerade Kostüm. Okay, ne? Töter. Oh, aber das ist so shit. Oh, nein, muss ich nicht. Dann aber das sieht doch immer. Warte, doch. Sambasco. Wait, na. Oh, no. Oh, na. Ist hier shit. Okay, das ist okay. Aha, si nemám hodně korun. No, co jsem vás lidi ptal, že... Já jsem chtěl skončit. A taky vědět, kdy to ještě vede. A nic, to už je pak vítr. Taky, tady jsou žádný, tady je vůbec... Neseká. What? What? Jak jsi to udělal? Wait, vidíte tady světlo? Já sorry lidi, já to jenom zkusím. Jo. Takže vidíme na další video a protože si ptal, že zatím. Čau.